Hola, hola, já jsem Vexin a já vás vítám u tohohle videa ze hry Roblox. Dneska se zahrajeme v Robloxu hru, která se jmenuje Stone Miner Simulator. Vím, že není video z Gang Beast, protože hrát online s chcápkama není taková sranda jako rád s lidma. Nehrál jsem to ještě s kámošema, nemám dispozici kamarády. Takže chtěl bych natáčet vás z Robloxu, uvidíme, jaký to bude mít úspěch. Napište do komentářů, jestli chcete sérii z Robloxu. Nebo to kecám, dejte like, odběr a pojďme na video. Mám krásný dva zoubky a jdeme těžit. Let's fucking go, no jo, to je speed rychlost. OK, takže jsme naplnili, říkáme, kolik vyděláme, pojď, nějaký love. OK, dobře, 960, to nebylo špatný. Upgrade, let's go. Tohle, a už nemáme peníze. Co si můžeme ještě dovolit? Už nic! Já zase nemám peníze. Začátky jsou nejhorší u všech miniher. Ale jedeme jako podle mě rychleji. Fast as fuck, boy. Se mi to jenom zdá. Nějaký ten progres tam asi je. A rýdím kory. No tak Twitter nemám, jsem žebrak. Vím, sorry za to. Nemám Twitter, nechte mě bejt. Co? Unlimited to? No fucking bullshit, kámo, jedem. A ale ne na tak dlouho. Pojď, rychle, musíme to co nejvíc vymilvkovat. Pojď, prosím, rychle, zichle, musíš. Pojď, už je komínek, jej, začítám se to, že jeden ten stone stojí jednu korunu. Tady to je to, co chci upgradenout, hodně teď. Pořádně netěžit všechno, aby jsme mohli teď pořádně upgradeovat a dostat se do nový lokace. Hej, já jdu zkusit to modrý. Oh shit, oh hell no. Čekaj, já se to jdu stěžit tady to nějak, abych... Or direction. Hele, tak quest máme první splněný. Jaký... Penízky jsme dostali a diamanty. Cápek už má rebirth, no jo, no. Pokud to budete ještě říkat, to jsem si vzpomněl, jestli kopíruju house. Tak to teda v žádném případě... Je to pravda. Jo, neměl jsem nic lepšího na práci a chtěl jsem... Takhle, ne, že bych neměl nic lepšího na práci, chci natáčet Roblox, protože... Mě začala jako mega bavit. Samozřejmě další minihru, buď to bude tahle nebo nějaká jiná, už budu jako natáčet s tím, že si nějak... OK, dobře. S tím, že si už nějakou jako najdu sám, tu se nebojte, hele, climb rewards. Let's go, to je zase nějakej to boost, že jo? No, na to se asi nevyplatí tady, furt musíme tady jít ještě. Nejde nic. Hele, další boost. Ne! Sakra, nejde to nějak teleportnout? Prosím. Ne, co děláš srandu? Ne, to je upgrade. Ne, já jsem stupidní osoba. Ne, to musíme jít do sel. Rychle! A jedeme dál, brácho, jedeme. Vypadáme jak cápek s rebirtem, že jo? Líbí se vám to? Že mám rebirt? Ha? Nemáš cápku? Slabej? Co dělá bomba? Let's go! Tak to je free tady všechno. No tak to se mi líbí, ty bomby. Ale furt ještě to musíme co nejvíc využít, ty boosty. No, prodej to a jedem. Tady, rychlost. No, možná jsme, jo? Možná jsme rychlejší, to nevím. Ale nezdá se mi to, že by to byl nějaký jako solidní upgrade, to asi úplně ne. Kam já jedu, stupidní člověk, proč bych někam jel. Tady je krásně, tam máme moře, nádherný, krásný vlny tam jsou. Počasí je hezký, asi svítí sluníčko, nebo já nevím. Doufejme, že svítí sluníčko. A už máme plnou kapacitu. Teď to jdeme prodat a pořádně si vyupgradovat náš pořádný vůz. Koupíme si za 10 diamantů. OK, epic. To není špatný. 7,2%, to se mi hodně líbí. Tak trošku jsem farmer a myslím si, že už jako na tom nejsme vůbec blbě. Ale protože mám tady nějaký ty diamanty, tak jdeme otevřít nějaký pety a prosím, nějakého dobrýho. Hele, dalšího epic, to vám dobrý lak. Není špatný. A ještě jedno, prosím, nějakého lepšího. Zase epic. Jo, počkej. Jo, dobrý, jsou to jiný. Pojďme to teď pořádně nějak lepšit, jak poznám, kdo je dobrý. Tady ti jsou nejlepší. Tam nemůžeme být dva stejný peti? No to ne. Tak tady to selnem tím pádem. Jak to? Já tam jsem na statě. Já jsem dement. Já jsem prodal peta, protože tu hru nechápu. No to ne, já jsem stupidní osoba. To si děláš se... Tak pojď, no tak teď jdem farmit, brášku. Teď jdeme farmit, kámo, to jako hodně. Pojďme to nejvíc na farmit, brášku. Zdar, to je jako ještě pomalý, víš co.
Tady není problém, už tady těžím jak šéf. Magnet? Oh, tak to je boostu, brácho, to je boostu jako naštváno. Kámo, tak mi tady stačí tak jezdit prostě. Random. A už mi buguje hra, to není dobrý. Dostaneme fakt hodně peněz, let's go. Let's go! OK, a ty to pojď poupgradit, pojď to solidně poupgradit, bráško. Let's go! No to jsou, kámo, to jsou drápy. Tak switch level, já už prostě nemám peníze, do p***. Jsem přesně potřeboval, brácho. Let's go, let's do this. Dobře já, pojď, naber to co nejvíc toho pober. Pojď ještě 16 vteřin, to je dobrý. Jedem si jako bake, jedu jako bake, kámo, jedu jako bake, jedu jako bake. Upřímně to house video jsem neviděl, jenom jsem viděl tu hru a doufám, že se dostanu dál jak on. Ano, výborně, explorer. Asi dostanu rebrže, jo, ne? I, halo? Jo, je to nová lokace. A počkám, furt ten svůj vůz? Let's go, koupím nějaký tady pety, nebo to jsou ty samý, nebo jsou jiný. Koupíme nějakýho, pojď, štěstíčko. Rare, no. Ne, proč? No, jo, počkej, nejlepší, dobře, tak to chápu. Tady vybavíme, jak to je tady drahý, to bude kur. To je to samý? To mi nevychází. Čekal bych nějaký upgrade, ale jako můžeme se povšimnout, je to solidní upgrade, že už pořádně jsou velký. Ne, já už jsem si to užíval, že už jde všechno krásně rychle, to je hrozně pomalu. Salamander. Kámo, hrajeme nějakou hru v Robloxu nebo hraju Pokémony? Ne, já už jsem si to užíval, že jedeme konečně rychle, ono to je vlastně furt hrozně pomalý. To tam nejedu, to je moc daleko, to co jsem. A tady koupíme toto. A no to taky nemáme peníze, ale poslední na velikost spajku už. Teď už budeme na tom fakt jako hodně dobře. Tady ten závěk mi to vyžere. O co, že mi to budeš hrát? Oh, nežerou! Tady ta komunita je dobrá. Tady to je první hra, která má dobrou komunitu. Jako v Robloxu, myslím. Tak to jedem, brácho. Pojď. To je tak satisfying ta hra. A? Uvu. Kdyby to jelo v 60 FPS, tak to je hodně satisfying. To bych asi tady si možná i ucvrknul do gatiček, do svých gatích. Co to je? Let's go! O můj bože. No jo, a jedem. Bráško, jedeme. Krása, nádhera. Já to miluju. Tu hru miluju. Šestka! Let's go. Vyupgradujeme si to teda už na max. No jo, a tady je náš Herbert. Jenomže já jsem stupidní osoba, já jsem ty diamanty začal utrácet. Ne, počkej. Nebude, neznamená to to, co si myslím, že ne? Jak mám dát ty diamanty? Ježiši, ne, prosím, že nejsem blbec. Prosím. Prosím, že to bude upgradenout. No, jak jsem, dámy a pánové, zjistil, tak by to muselo být hodně farmení, takže tady to je vše z tohohle videa. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr. Jestli se vám líbí i tahle Roblox série, tak dejte like. A pokud tady bude třeba 8 lajků, tak začnu pravidelně natáčet Roblox. Nebo pravidelně, bude spíš toho série z miniher, z nějakých simulátorů, tycoonů, tvojí mámy, tvýho dědečka, mýho dědečka a tvý sestry. Tohle je všechno a čau!